Jaro začíná v zahradnictví Střítež Božkovi. Rodinné zahradnictví nabízí široký sortiment květin na vaše zahrady i balkóny, okrasné a ovocné stromy i keře, rovněž zahradní doplňky pro každého zahrádkáře. Přijďte se podívat, poradit, nakoupit. Otevřeno máme denně, včetně sobot, nedělí a svátků od 9 do 19 hodin. Jaro začíná, těšíme se na vás. Najdete nás ve Stříteži u Volyně. Více na webových stránkách a Facebooku.